Tak, můžem. Dobrý večer. Já bych vám ráda představila své pletí šperků, svůj pohled na to celé. A protože úplně nevím, jak to popsat slovy, tak jsem se rozhodla, že vám ukážu můj klasický všední jako den, jak vypadá. Myslím, že to bude mluvit za všechno, nebo doufám, že se tím vysvětlí veškerý můj postoj. Tak snídaně, základné, myslím, diamanty a pro šperkaře není potřeba moc komentovat. Tady recept určitě všichni znáte, jedna lžíce sezamu, dvě lžíce medu v hrníčku, než to zhnědne, pak to dáte do silikonové formičky diamantu, když ji nemáte, tak můžete třeba jenom kroužky stvrdnout a je hotovo, je to ideální na celý jako týden dopředu a tak. Pak chodím do lesa se psama, kde se úplně naprosto projevuje nemoc všech šperkařů, že prostě ve všem vidíme brože, náhrdelníky a tak. Zima je na to úplně ideální, protože člověk si může udělat takový ten sněžný náhrdelník, jak má vlastně nekrušného sněhuláka, stačí vodítko okolo krku nebo cokoliv a může tam sázet jednu kouli vedle druhého, je to moc hezký. No, pak si hodím něco na sebe a jdu do práce, s tím na sebe je to takový trošku problém, že je to hodně spojený se šperkem, takže z toho potom vznikají takovýhle jako hermafroditi. A to vlevo je hodně zajímavý tím, že ta niť je potažená jako mosazí a ve všedí verzi je to potažený s příběhem, takže máte fakt jako kovovej náhrdelník, abych to stihla. A v práci se věnuju klasický zlatničině, brousím diamanty a zasazuju kameny a tak. Konkrétně ty prstinky vlevo jsou z takových těch plastových stahováků na kabel, který sbírám různě po festivalech a tak, a pak do nich vrtám dírky a zasazuju třeba český granát nahoře nebo dole sladkovodní perly a tahická perla a tak. No a to je oběd. Je hodně zajímavý, že já prostě mám ráda jako jídlo, ze kterého se dají dělat korále, nejen tohle, ale já nevím, plně jí knedlíky nebo veškerý ovoce, že jo, všechno je to jako kulatý, takže pak to dopadá takhle, takhle no. Je toho hodně, toho jídla kulatýho nějak, prostě, že to dobrý. Po jídle si ráda dávám 20, trošku si jako zasnít a většinou si tak jako cestuju časem a všude tak jako zasněně a k tomu mi slouží tady ten prsten je malinký, on to vypadá velce, ale je to asi 30 nějaký velký, ten globus je z blšáku, z nějaký hračky zdrážděn a to ostatní je normálně stříbro, takže se točí a tak, takový můj arabelin. No odpoledne věnuju kancelářský práci a ideální způsob, jak si přepočítat sponky v balíčku, je z nich udělat náhrdelník, jestli jich tam je fakt 1000. To samé nalevo, to jsou malé části sešívačky, které jsou spojené v sobě a je to celý pozlacený. Tady ta kolekce se jmenovala Kancelářská krysa. No a člověk by prý měl věnovat nějaký čas sám pro sebe, nějaký práci jako nějakým osobním rozvoji a tak. Tak to já občas taky věnuju teda a zpracovám si různý jako fobie, tady to třeba konkrétně z mravenců. Ale nemusíte mít strach, já jsem ho pak jako samozřejmě pustila, on tam mohl dechat, protože to bylo jako prodyšný, takže všechno v pořádku, happy end, já už se jich nebojím. No v 5 je čaj o 5, který teda mají spíš mají čtvrtky než já, ale tady to jsou prsteny takový minisochy, mosazný spíš jako mlínky, mají rádi samozřejmě kromě jako čaje a vody vítr, jednak když se zafouká, ale jednak taky když je hnusný a třeba se člověk jako balí límec a tak, je to hrozně hnusný moment, tak oni vlastně udělají hezký moment s tím, že začnou cinkat a tak. No a když na mě padne únava, tak jdu do nejbližšího hračkářství, koupím si tam takový ten nos klaunský, dám ho na jakýkoliv prsten velký, on se vlastně chytne a mám takový instantní polštář jako v tramvaji, ve vlaku, v autě, všude. Prostě to zafunguje na chvíli, já se jako oklepu a můžu jet dál, hlava se odpočine. No a večer samozřejmě jako čas pro romantiku a tak, komu doma chybí svícny, tak takovýhle jako mini návod, jenom ohnout drátek, vznikne takový klips, do toho se může dát jako svíčka, tak až odhoří, tak korálek nebo kytka, takový forever ring na cokoliv vlastně, no. A šperky mě pak teda provázejí i ve snech, protože tak jako žiju a zdá se mi o takových dvou projektech, které vznikají zhruba od roku 2010. Prvním z nich je Street Rings, pouliční prsteny razítka, který různě dávám po městech, když nikam jako cestuju a tak. Jsou třeba jako v Praze, v Brně, ve Vídni a tak různě ve Vídně byly a pak vždycky souřadnice a adresu dávám na webové stránky Street Rings Info, aby lidi věděli vlastně, kam si pro to můžou jít. Je to takový jako dočasný šperk, dočasná instalace a taková jako oda na dočasnost. No. A druhým tím projektem dlouhodobým... tady se můžu narýhnout. To je krásný. Co
protože najednou použití samolepky, který teďka se dostali do takové beta fáze, kdy na ní začali spolupracovat různí jako umělci a zároveň byl zítra budou ke stažení zadarmo pro všechny na prožnajednoupoužití.cz, kde si můžete stáhnout, vytisknout, vystříhnout a nosit a vlastně se to stává nějaká jako komunikace mezi jako šperkem a nějakou galerií. A tady to už jsou prožnajednoupoužití podle fotografky Kláry Žitňanský, dole si hrála s různýma geometriema a nahoře je to vlastně jako okno do srdce, tím, že brože nosíme na levý straně, tak vlastně to okýnko, to srdce je to, co máme v srdci a to okolo je jako ta realita, takže třeba dáme vpravo nahoře rybník a moře v srdci a tak. Tady to je další brož od Veroniky Homolové, ilustrátorky, která, kdybyste to nepoznali, tak to jsem já, když já sám, že mám takovou krásnou brož vpravo. A trošku jako naráží na nějaký řády, že jo, že to, že máme nějakou brož, nějaký status nám dodává, nějak se jako cítíme a tak. No a stejně tak na tady ty řády a statusy reagoval tady Petr Napoleon Babák, který to vzal ještě jako trošku z hlediska titulů, který vlastně fungují úplně stejně, že máme něco před jménem a nějak se cítíme a stejně když máme nějaký šperk a nějak se cítíme a prostě jich hrozná kopa, který neznáme, třeba HC a tak. A tohle už je poslední prošné do použití od Gabrielky Činkové, je to někde úplně konec světa, Papua Nová Guinea, oni měli takový trip, kde hledali jako neobjevený místa, jsem na tady ten konkrétní, na tu pláž, jeli asi 5 letadlama, 3 bárkama a tak a celý to otanějí asi jako za 2-3 měsíce a tohle je takový první jako nástřel. Tak. A ještě bych ráda řekla, že venku je street ring, zůstane tady, snad, doufám, forever. A protože najednou použití se nějaký vytiskla a dám je na bar. To je vše, děkuji vám velice za pozornost.